Serus není, vítám vás u třetího partu v naší hry. Age of Legends. Budeme se dělat tři nebo čtyři party. A určitě v 18 minutách už to prostě vypínám celý lolko. A potom už jenom budu natáhat, potom už to prostě pustím. Jedno. Ti budu natáčet přes Bendika. Na druhé se že z něj budu natáčet. Zkusím něco, co je lepšího. Co lepšího. A vidíte, já jsem nic nekoupil, to je jedno. A teď to sejmem. Třeba se nám ho povede zabít. A on je jenom o jeden level víc než my. Takže to by se nám mohlo povíst. Ho zabít. A my máme hlavně tadyto. To nám zachrání možná kejhák. No, ne, nezachrání, protože jsme mrtví, jak jinak. My jsme zabili, ale zabili jsme ho. No, tak už je to 2-5, takže jako nemáme žádný problém. Jasně, že ne, lidi. A vidíte, jsem pořád 5, už jsem 6 a prostě dám multinu a mrtvej. Tenhle díl, tyhle všechny tři party se budou jmenovat mrtvej. To info, to se bude jmenovat info part, jenom bude part 1, nafídili jsme nepřítele, part 3. Mrtvej. Všechny ty party vyjdou ve stejný den, takže dneska v neděli a já se ještě a viděli jste ten vlog od Lordika.cz? Jestli ne, tak se na něj podívejte a určitě mu dejte like. Pardon lidi, asi chcípnu, ne, nechcípnu. A mám ultimátku, ultimátka, dělej Erko. Ctrl R. Dobrý, tady dám Erko. A jdem do něj. Hell yeah. Tak, a teď Ečko do něj. A jsem zase mrtvej a zase umírám. A teď ty epizody, teď to lolko prostě bude vycházet jednou za měsíc třeba. Ne, jednou za, prostě nevím, jestli to bude vůbec vycházet. Teď to video určitě vyjde, to bude, ta informačka vyjde dneska, všechno vyjde dneska. To budu muset dlouho nahrávat, ale pro vás udělám všechno. Jsou to jenom 10-minutový videjka, ty přežijete snad. Prostě potom ten Bendikem mě strašně blbne, budou to 3 party, takže tak 7 minut ještě tomu dávám, pak to vypnu. Když nevím, jestli teď to natáčím, tak já se můžu podívat. Se omlouvám, ale nazdar lidi a aha, jsem za, sorry lidi, znovu jsem zapomněl pustit natáčení, tohle bude asi 600 videa, tenhle part to se vůbec nevydá, jenom vám řeknu to, že prostě jsme prohráli, uklížíte prostě nepřítel zabit všechno, a prostě jsme prohráli a ten třetí part jsem úplně posral, nebudu ho natáčet znova. A jenom vám řeknu, napište mi do komentářů nějaký ty vaše otázky, já pak nemám co v tom let's play říkat. Jenom to, co jako bude dít se v tom let's play řeknu na začátku. Pak vám ještě řeknu nějaký informace. Ohledně toho vám řeknu nějaký info. Tady vám ukážu, že je prostě prohraný. To jako jinak nepůjde. A poslední věc. Určitě mi napište do komentářů, jestli mám točit s facecamem. Budou to kvalitní videa s facecamem. Nevím, jestli budu mít docela dost kvalitní. Ale ten facecam tam bude. Jestli se vám nebude líbit, jestli se vám nelíbí ten facecam, tak mi napište do komentářů. A já ho zruším. Mě to problém nedělá. A tak.
Tohle bude všechno z tohohle videa. Vidíte, prohra prostě. Vidíte, dostal jsem 50... No, už jsem 18. level. To ani nevím. Že těším se na vás v další epizodě jakéhokoliv Minecraftu a všeho možného. Takže teď to určitě, někdy na to koukáte teď, po tom natáčení je 12, že to video vyjde tak ve jednu. A tak já se vám chci rozloučit a čau lidi! A uvidíme se u dalšího videa. Prostě a tohle video nazvu prostě. Dal jsem pár kilů, jinak jsem furt chcípal. Řeknu to takhle. Furt jsem chcípal. A to nic jiný zajímavého nebylo. Prostě umrtí, mrtvej. Tak jo, to bude všechno z tohohle videa. A těším se na vás dalšího videa. Z jakékoliv hry, z jakéhokoliv talku, z jakéhokoliv vlogu. Naschle!